Oh yeah, mám poslej. Jaký to je autobus? Autobus. Ten, co chceme. Přeštíme název hry, kterou hrajeme. Jo, Solostra. Proč bychom hráli za autobus sama? Ježíš. Ako to funguje? Počkej, ještě, já to tam přijdu a tobě to vysvětlím, bo já sám to pořádně nevím možná. Mně to your connection timed out, musíš vydržet chvíli. Co je sběrač? Ne, ty ještě na nic nešáhej, naučo. Směrovka, zvonec. Slej mamko. Slej mamko, zazvoň. Jestli to bude. Jde to. Nice. A posa tu startuje, jsou zavřené, jo, jsou zavřené ty dveře. Vydrž chvíli, já přiběhnu, jenom já počkám, až se mi spavne ta tramvaj, na potřetí snad to vyjde. Tady mám asi dělat. To je to, co potřebujeme, aby to viděli lidi. I have to zvednout my pantograf. Ne. A ta tramvaj pojede bez toho, bez proudu? No to ona pojede bez sice s proudem, ale až později. Takže čeho jsem Drám? A čeho jsem Nelly? A my zítáme u další videa tady z Ostrava. Yes, mám poslej. Co jsme si tu pro vás dneska připravili, nebo čo? No, jako takové rysy Ostrava. Akorát teda rozumím. Máme takové jiné tramvaje. Nemáme autobusy, máme tramvaje. Yes, she's style. Interaktivní tramvaj. No, můžete vidět, že to je interaktivní tramvaj, ale Drám mi nechce už třeba 10 minut říct, jak mám nastartovat. No, takže jsi teďka ve videu, jo? No, jsem ve videu, vole. Na Bučkleru já sám teďka nevím. Mamko, já budu ve videu! Ano, budeš na primě. Bučkleru já sám teďka nevím, jak to udělat. Jo, nalevo máš tlačítko vypínač řízení. Pravím na to klikni, přepneš to do polohy 1. Počkáš, až ti to naběhne, ten display. A pak dáš pantograf nahoru. How? Tam tlačítkem, sběrač nahoru. Tak je to žluté. Jo, tam. To je sběrač. Moravská Ostrava. No ne. Super, že nezvonek. Jo. Yeah. Ale úplně v klidu, nadějí si starosti z toho, že jedu, někde se potkáme. Mám zavřené ty dveře? Jo, jestli už ti svítí to? Tak, no, tady je výhybka do zadka. Ale psala nějaká borka do chatu, že zdravím YouTube, nevím, jestli to psala nám nebo někoho jinému, ale... Asi nám, možná ne. Mám držet výhybku? Ano, držíš tam výhybku. Ne, kde je? Tady je. Tam tak cukáš. Já jsem jakože zastavil, jo? Na tom stůj. 15. Hold on, ale tady až ve smyčce. Dobre. Nevidím na čočky. Já si asi jako rožnu tady v interiéru. Já jedu radši. To bude bezpečnější pro všechny asi. My tomu věřit, já jsme tady dokonce o minutu později, ty brdě. Jo. Já nesvítím. Já nevím. Nevystoupím nikam do šlubu. Nebo to tramvaj pak asi řídí, jo. Ne, asi. No, počkej, já si nastavím teda, že jako... Já jsem tak trochu celou... Kam jsi zmizel? Já trochu skočil. To je debilní, to jsem tak neviděl. Tak mě můžeš zvednout na Křížíkové. Příští zastávka, Moravská Ostrava, Plyná... Děkuju, vidíš tu kartičku tam? Mhm. Dobrý den. Já jdu doprava, že? Jo. Kde ta výhybka tady? Jsem co to stihla. No jo, takže tak se projedem na Hranec, co už. Akorát já trochu nejedu, aniž bych nedržela tu výhybku. Myslím, že už jsi v klidu, hele. Jo? Teďka jenom záleží, kam ti to pošla. Jestli si to držela ve správný okamžik. Jo, dobrý, jedem doprava. Okay. A blinkrem oblikáš, no, čo? Snažila jsem se už po druhé blinkám. Už blinkáš, jo? Tak to je dobře.
Ty jsi dala za úkol vykolejit? No. Yeah, boy, je to tady. A jsme spokojení všichni. Tak, a takhle to můžeme ukončit. Dobře, tak můžeš se v tramvaji a můžeme toto. My doufáme, že se vám toto video líbilo. Můžete dát like. Ano, můžete dát taky odběr, zvoneček. Zvoneček. I na náš Instagram, či na náš Discord server. Vše máte v popisku. Yes, yes. A uvidíme se u dalších videí. A napsat něco hezkého do komentáře a sdílet samozřejmě toto video. Of course. Ano, přesně tak. Tak se uvidíme u dalších videí, děcka. ASMR. Pěkně, co bliká ta tramvaj. A to jde. Ono chce fotku. Teď ne. Teď jsem v tramvaj, tak se s náma vyfoť klidně takhle. No však právě. Aha, tak klidně se s náma vyfoť, chlapče. No a bude teda vše. Ano. Vidíte se v fanfárově. Ano. A čau čau. Čau.